Fialové alergie trápí v kraji čím dál víc lidí, pomáhají léky nebo očkování. V Českých Budějovicích začal veletrh hobby, raj zahrádkářů a kutilů. Velký florbalový turnaj mládeže přilákal do Českých Budějovic 22 týmů. Dobrý den při sledování zpráv Jihočeské televize. Pilové alergie trápí na jaře velkou část Jihočechů. Kvetoucí stromy a vítr, který roznáší pil, způsobují lidem zdravotní problémy. Ucpaný nos a zarudlé oči jsou typickými příznaky pilových alergií. Pomáhají léky nebo očkování. Na příchod jara se většina lidí těší, ale rozkvetlé stromy rozhodně nedělají radost alergikům. Vrcholí pilová sezóna břízy, začínají kvést duby, buky a borovice. Alergiků s typickými potížemi přibývá. V dnešní době vlastně je hlavně pilová rýma, to znamená, že si pacienti většinou stěžují zejména na slzení, pálení očí díky tomu, že je vlastně větrné počasí. Alergici trpí hlavně v suchém a teplém počasí. Vítr totiž roznáší pilová zrnka, která se usazují na sleznici člověka. Bratr je silný astmatik a alergik, takže ten na to hodně trpí. V posledních dnech je pilů hodně. Jemný žlutý prach je nejlépe vidět na autech, ale i na hladině řeky, která je špinavá. Na lavičku v parku si teď může sednout jen někdo. Nemám s tím problémy, já osobně nejsem alergik, takže vůbec, ale dcera je alergik, takže dcera s tím problémy má. Pilová zrna dokáží po kontaktu se sliznicemi rozpoutat bouřlivé reakce. Klasický rýma, kuckání prostě, jako nejde s tím úplně nic moc dělat. Venku se pohybovat musíme, doma je lepší větrat jen ráno nebo po dešti. Pilu se ale ve městech stejně nevyhneme. Ten opravdu je naprosto všude, jako nedá se s tím nic dělat, pověsíte prádlo, máte ho za chvíli od pilu, takže se to musí prázdnovat. Podle odborníků u nás alergiků stále přibývá. Budějovická lékařka Jana Poloniová má v ordinaci denně 50 až 60 lidí. Já bych teď řekla, že to bude každý druhý vlastně člověk, kterého nějaká alergie bude trápit. Sezónní pilová alergie dokáže člověku otrávit život. Neléčená alergická rýma může přejít do průduškového astmatu. Potíže pacientů zmírňují léky. Je tam možnost v podstatě pouze alergie tlumek, což jsou antihistaminika, která jsou i volně prodejná v lékárnách. K dostání je celá řada léků na alergie. Cena jednoho balení se pohybuje od 220 do 500 korun. Každému člověku vyhovuje jiný. Jenom Xyzal čas od času jako dle potřeby, ale pravidelně celoročně ne. Specialisté mají jasno, pokud léky nezaberou, alergikům pomůže očkování moderní vakcínou. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. Ve středu ožily Budějovice jarní výstavou hobby. Řidiči se musí obrnit trpělivostí. Na Českobudějovické výstaviště každým rokem vyráží tisíce lidí ze všech koutů republiky. Své zboží a služby tu letos nabízí přes 300 vystavovatelů. V ráji kutilů, zahrádkářů, chovatelů, ale také rybářů se od středy na 5 dnů proměnilo Českobudějovické výstaviště. Začal tu 24. ročník veletrhu hobby a letos poprvé také první ročník rybářského veletrhu. Protože žijeme v jižních Čechách, je tady spousta rybníků, spousta rybářů, ať už produkčních nebo i sportovních. A myslíme si, že k nám na výstaviště a do jižních Čech ta výstava patří. Filetování kapra nebo kouzlo ručního pletení rybářských sítí tu představují studenti rybářské školy v Třeboni. Je to vlastně nejstarší vlastně postup. Dříve se dělali všechny sítě ročně. Chce to cvik, člověk se to nenaučí za pár hodin, já jsem se to učil pár dní, ale zase když to člověk tomu dá, tak to do těch prstů chytne. Největší zájem je tradičně osazenice bylinek, zeleniny a všemožných druhů květin a dřevin. Anna Neonská z Tábora jezdí na hobby pravidelně se svým manželem už 15 let. Jezdíme prakticky každý rok, pokud nám to dovolí počasí. No a obdivujeme tady všechno, prostě od kytičky, manžel kotle, zajímá nás tady něco pro chuť a je to tu prostě hezky. No. O víkendu bude výstaviště hostit Pro Rodeo Tour 2015, kde diváci uvidí 5. kolo národního šampionátu nejvyšší rodeové soutěže. Návštěvníky hobby láká i kulturní program s dechovkami a letos i s country kapelami v pivovarské zahradě. Zájemci tu najdou potřeby pro modelářství, sport i volný čas a chovatelství. Těšit se můžete na kulinářské čarování s receptářem nebo bezplatné odborné poradny pro zahrádkáře a včelaře. Poradně pěstování kaktusů se třeba dozvíte, jak tento sukulent nechat vykvést. Když někdo pěstuje kaktus v bytě, kde má celoročně teplotu řekněme 20 stupňů, tak se těžko u mnohých kaktusů dočká květu, protože nemá vegetační klid.
Veletrh potrvá do neděle. Loni ho by i přes nepřízeň počasí navštívilo téměř 40 tisíc lidí. Letos pořadatelé očekávají návštěvnost vyšší. My tu návštěvnost většinou očekáváme někde kolem 50 tisíc, takže samozřejmě budeme rádi, když návštěvníci přijdou, navštíví výstavu a náš areál a budeme si přát jenom pěkné počasí. Vendula Kostohryzová, Jihočeská televize. Národní parky by měly mít nová pravidla pro ochranu přírody a krajiny. Novelu zákona schválila vláda. Šumavský park by měl mít místo 3 zón ochrany přírody 4. Zóny se budou měnit nejdřív po 15 letech. Svaz obcí Národního parku Šumava se ale obává, že se novelou sníží postavení a vliv obcí. Hnutí Duha má připomínky k ochraně lesů. Jihočeský kraj chce pro park samostatný zákon o Šumavě. Celkem 286 pokut za víc jak 13 milionů korun uložila za loňský rok Česká inspekce životního prostředí na jihu Čech. Nejvyšší pokutu 610 tisíc inspekce uložila společnosti Energetické centrum z Jindřichova Hradce. Firma téměř dvojnásobně překročila emisní limit oxidu uhelnatého. Dalším velkým případem je jihočeská společnost LOB. Firma nevysvětlila, jak naložila s nebezpečným odpadem, konkrétně se stovkami tun vyřazených chladicích zařízení. Pokuta byla vyčíslena na 450 tisíc. Korun. Oblastní inspektorát provedl celkem 966 kontrol. Přihlášku na Jihočeskou univerzitu ke studiu na příští akademický rok si podalo 11 269 uchazečů. A to je o 731 studentů méně než o rok dříve. Největší zájem je stále o studium na ekonomické, pedagogické a zdravotně sociální fakultě. Podle univerzity se dal mírný pokles uchazečů očekávat, a to vzhledem k menšímu počtu maturantů. Jihočeská univerzita nabízí více než 200 studijních oborů a studenti si prostřednictvím praxí mohou vyzkoušet stáže v České republice i v zahraničí. Nejen sportovcům, ale hlavně veřejnosti má sloužit sportovní areál ve Vodňanech. Na sportovišti je znát jeho stáří a proto se po částech rekonstruuje. Po hlavní budově teď přišly na řadu tenisové kurty, které musí být hotové do poloviny května. Vzniklo to na jaře, protože při běžné jarní údržbě jsme zjistili, že stav tenisových kurtů neodpovídá tomu, aby se mohlo na nich hrát dobře a kvalitně. A proto se ve Vodňanech rozhodli pro celkovou rekonstrukci tenisových kurtů. Přestože v areálu Blanice panuje čilý stavební ruch, termín konce oprav se blíží. Kurty mají být hotové do poloviny května a na dokončení tak zbývá pár posledních dnů. Protože v tomto termínu v našem městě probíhají naše slavnosti a chtěli bychom nejenom vodňanským, ale i návštěvníkům našeho města ukázat kurty takové, jaké mají být. V roce 2014 došlo k rekonstrukci hlavní budovy, ve které sportovci naleznou ubytovací kapacity i restauraci. Návštěvníci mohou v areálu využívat 4 tenisové kurty, 2 volejbalové a 2 na nohejbal. Součástí je také hřiště na metanou, skatepark a fotbalové hřiště. Sportovní areál ve Vodňanech sousedí s jedním z objektů naší fakulty, který slouží zároveň jako ubytovna, kde jsou ubytovaní naši studenti a zahraniční studenti nebo případně lidé, kteří se tady účastní některých konferencí. Fakulta rybářství a ochrany vod Jihočeské univerzity se sídlem ve Vodňanech se sportovním areálem Blanice úzce spolupracuje. Studentům nabízí sportovní vyžití a areál také využívá k pořádání některých kulturních akcí. Irena Mikšová, Jihočeská televize. Požáru si v pondělí brzy ráno všimli lidé z obce Hůry na Českobudějovicku. Hořelo na jedné ze zahrad. Když na místo dorazili hasiči, zjistili, že v plamenech je zahradní chatka a obytný karavan. Oheň se jim podařilo zlikvidovat zhruba za hodinu a půl. Naštěstí v chatce ani v karavanu v tu dobu nikdo nebyl. Ekologická daň se bude pravděpodobně platit i u 10 let starých automobilů. Rozhodla o tom vláda. Ministerstvo životního prostředí, které návrh předložilo, chce změnou zlepšit kvalitu ovzduší. V České republice jsou podle statistik Sdružení automobilového průmyslu přes 3 miliony aut starších 10 let. Zpřísnit by se měly i podmínky pro likvidaci autovraků. Budějovičtí radní plánují magistrálu pro pěší, která by měla vést od vlakového nádraží až na náměstí Přemysla Otakara II. Chtějí tak prodloužit pěší zónu na Lanově třídě. Podle statistik tudy projde denně asi 20 tisíc lidí. Zatím se připravuje architektonická studie. Magistrála by měla ale uzavřít pro auta Kanovnickou ulici a to se většině řidičů nelíbí. Každou chvíli se kolem vás něco děje. Jsme tu pro vás.
Jihočeská televize. Každý den 30 minut událostí a příběhů z jižních Čech. Jsme televize vašeho kraje. Jediný florbalový turnaj pro děti ve věku 5 až 9 let na jihu Čech se hrál v Českých Budějovicích. Innebandy Cup přilákal do sportovní haly 22 týmů. Přijeli nejen z Česka, ale i z Německa a Rakouska. Velký turnaj pro malé florbalisty, to je Innebandy Cup, který v budějovické hale pořádal SK Meťák. Nejmladším klukům a holkám bylo teprve 5 let, nejstarším dětem 13. Domácí tým měl silné zastoupení. Meťák tady dohromady má dva týmy v přípravce, tři týmy v elévech a jeden tým mladších žákyní. Nejmenší děti Meťáku bojovali v zápasech jako tygříci nebo lvíčata. Florbal hráli s velkou chutí a nadšením. Kde byl míček, tam byli všichni. Prosadil se i David Staněk, který vsadil na materiál. Dávám góly. Teďka jsem se rozjel s novou hokejkou. Obrovské nasazení, radost vítězství, ale i slzy a zklamání z porážek. To všechno bylo vidět na dětech. Celá sportovní hala žila florbalem, nejoblíbenějším sportem na školách. Atmosféra je skvělá, je to tady teda velký hukot v té hale, jsou tady tři hřiště, takže je to trošičku náročnější na soustředění pro ty děti, ale je to perfektní. Děti oslavovali každý gol, jako by to bylo mistrovství světa. Rodiče a trenéři zápasy hodně prožívali, florbalové naděje ale pozbuzovali hlasitě a většinou slušně. Rodiče i trenéři své svěřence velmi podporují. V turnaji se představilo 22 týmů, to je celkem 220 dětí. Jihočechy zastupovali týmy z Českých Budějovic, Strakonic, Jindřichova Hradce, Kaplice nebo Týna nad Vltavou. Narazili na silné soupeře z pražského Herbadentu a Říčan. Je to prostě pro ně skvělá konfrontace, hrajou si těžší zápasy, než hrajou normálně. Dvoudenní florbalový turnaj připomínal maraton. Týmy odehrály celkem 220 zápasů. Každý trval 12 minut hrubého času. Zahráli si všechny děti a se silami vydrželi až do konce. Pro ně nejdůležitější radost z toho sportu, hra v kolektivu. Turnaj přípravek vyhrál Dům dětí a mládeže Kaplice. Tygříci z Meťáku obsadili 5. místo. Další kategorii vyhráli mladší žákyně Mladé Boleslavy. Mezi elevy se z vítězství radoval Týn nad Vltavou. Poháry a zážitky si ale z Budějovic odvezli všechny týmy. Martin Štěpánek, Jihočeská televize. A to byla pro dnešek poslední zpráva. Program Jihočeské televize pokračuje. Zůstaňte s námi. Hobby a rybářský veletrh ve dnech 13. až 17. května na Českobudějovickém výstavišti. Pozor, 50% sleva na vstupné v den vašich narozenin. Nalaďte si rádio KIS Jižní Čechy. Rádio plné aktuálních i retro hitů. Jsme i na Facebooku a spolu s námi 100 000 fanoušků. Zapojte se do rádiových soutěží o peníze, pobyty a zážitky na celý život. www.kisjižnicechy.cz Rádio KIS Jižní Čechy. Poslouchej už od 6 hodin ráno. KIS Jižní Čechy. Vítá vás Veronika Elhotová. Pěkný den. Čtvrtek bude ve znamení zatažené až oblačné oblohy. Místy s občasným deštěm nebo přeháňkami. Ze severozápadu k nám bude proudit mírný vítr o rychlosti 3 až 6 metrů za vteřinu. Co se týče teplot, tak ty nejvyšší den se zastaví na 18 stupních Celsia. Tuto teplotu očekáváme na Písecku a Českobudějovicku. Biopředpověď pak na čtvrtek hlásí jedničku. Mírný stupeň zátěže. I v příští dnech bude počasí obdobné a sluníčka si bohužel neužijeme. Obloha by měla být oblačná až zatažená, místy s občasným deštěm nebo přeháňkami. Pocítíme to i na teplotách, mírně se ochladí a teploty klesnou na 14 stupňů. To je pro tuto chvíli všechno, těším se brzy na viděnou. Jihočeská televize hledá do svého týmu obchodního zástupce. Požadujeme příjemné a sebevědomé vystupování, prokazatelné obchodní zkušenosti, schopnost týmové práce a aktivní přístup. Své životopisy zasílejte e-mailem na adresu práce@jihočeskatelevize.cz. Více informací najdete na internetových stránkách Jihočeské televize. Thank you.
Vítám vás u dalšího pokračování našeho pořadu Energetici radí. A vítám také mého milého hosta, pana Vladimíra Váchu, tiskového mluvčího společnosti E.ON. Dobrý den. Dobrý den. Pane Vácho, my bychom mohli na začátek začít takovou malou statistikou, kolik každý z nás spotřebuje denně litrů studené vody a jak tuto spotřebu můžeme snížit? Tak je to možná překvapující údaj, ale každý spotřebujeme denně zhruba 112 litrů vody, tedy na osobu v domácnosti, a přičemž 19% z celkových nákladů na energie v domácnosti vynaložíme na její ohřev. Takže skutečně není to úplně zanedbatelné množství a asi nebude překvapením, že nejvíce vody proteče právě v koupelně či na WC. V koupelně můžeme ušetřit vodu použitím různých prostředků, například stop ventilu, ale i jinými. Poraďte nám jak. Já bych možná začal u takové té nejběžnější činnosti, a to je čištění zubů, protože tím se zabýváme denně každý z nás určitě minimálně dvakrát. Takže například jenom taková jednoduchá rada, vypínat tedy při čištění zubů vodovod, to znamená vodovodní kohoutek. Ušetříme tím zhruba si tak 10 až 12 litrů vody, protože to je právě takové množství, které nám zhruba během těch 2 minut, co si čistíme zuby, proteče z bůh darma pryč. Takže lépe je napouštět kelímek, jsou to zhruba 2 deci vody, a úspory nás určitě potěší. Dále asi sprchování, což je také jedna z nejběžnějších činností, kterou vykonáváme v koupelně. Zase určitě, pokud budeme porovnávat sprchu s vanou, to znamená koupel versus sprchování, vyjde nám z hlediska nejenom energetických, ale i úspor z pohledu vody jednoznačně lépe sprcha. U sprchy je to zase otázka používání různých nástavců, to znamená těch hlavic. Pokud používáme nějakou skutečně starou, tak tam můžeme počítat s tím, že tato hlavice spotřebuje zhruba 20 litrů za minutu, a pokud investujeme nějakých 200 korun, řekněme, do pořízení nějaké modernější, novější hlavice, tak tam za tu minutu proteče zhruba asi 6 až 8 litrů, takže zase nezanedbatelná úspora z pohledu tedy spotřeby vody. Namontovat můžeme na sprchu například i takzvaný stop ventil, což je, řekněme, takový meziprvek, který se vkládá mezi tu sprchovou hadici a mezi vývod v vodovodního kohoutku. Tento stop ventil nám slouží k tomu, abychom například při mydlení přerušili nakrátko ten tok vody z vodovodu do té přívodní hadice na tu sprchovou hlavici, a zase jednoduchým spuštěním potom toho ventilu máme k dispozici zase ten proud vody v původní síle. Výhodu to má tu, že máme automaticky nastavenou teplotu, to znamená vypnutím ve své podstatě té pákové baterie dost často dochází k tomu, že se ta voda začíná znovu mísit, a je to takové nepříjemné, že buď to teče moc teplá nebo moc studená. U tohoto stop ventilu to vlastně není, protože je tam ten proud té namíchané vlažné vody stálý, takže tím ve své podstatě bráníme takovému tomu teplotnímu šoku. Jak ušetřit vodu při sprchování? Těch možností je celá řada. Jak jste právě řekl, co když se někdo z nás ale nechce vzdát takové té relaxační koupele, můžeme ušetřit i při koupání? Určitě můžeme. Je potřeba si uvědomit, že samozřejmě při plné vaně spotřebováváme zhruba 100 až 150 litrů vody, a to se bavíme o takové té klasické vaně. Pokud si někdo dopřeje takový ten luxus té rohové velké vany, tak tam je to až 200 litrů. Takže rozhodně bych doporučil v tuto chvíli používat vanu obezřetně, nebo spíše řekněme právě v svátečně. Svátečně, ano, přesně tak. Jak byste řekla, relaxačně.
A nebo si pořídit vanu, která je anatomicky tvarovaná, to znamená, je rozšířená v té horní části a zúžená v té dolní. Není to na úkor komfortu, ale je to rozhodně na ku prospěchu zase úspor vody, to znamená, spotřebujeme tím méně vody. Mm-hmm. Na pomyslné druhé příčce ve spotřebě vody patří toaleta, záchod. Jak lze šetřit v tomto případě? Tak u WC nádržky zase je to otázka toho, zda používáme starší či novější typ. Novější typy těch WC nádržek už jsou opatřeny několika stupňovým splachováním, to znamená, můžeme spláchnout buď to plnou nádržkou, a nebo můžeme spláchnout pouze částí té nádržky. Při té části té nádržky spotřebujeme někde mezi 1,5 až 3 litry vody. Pokud vyprázdníme nádržku celou, tak už je to 10 litrů nebo i více. Je možné zase pořídit si takzvaný top ventil nebo WC ventil, který ve své podstatě zabraňuje tomu, abychom vyprázdnili tu nádržku celou. To znamená, je to takový jednoduchý prvek, jsou to taková kovová závaží, která můžeme buď to přidat nebo ubrat podle potřeby, a podle toho počtu těch závaží vlastně dokážeme regulovat tedy to spláchnutí nebo obsah té vody, která se na to jedno zmáčknutí vyprázdní. Toto je samozřejmě vhodnější pro nádržky, pro ten starší typ nádržek, kde není možná regulace tedy těmi už vestavěnými tlačítky nebo vestavěnými ventily. To znamená, hodí se to spíše opravdu pro ty nádržky, kde na jedno stisknutí se nám vyprázdní celá ta nádržka. Uh-huh. A vodu potřebujeme i při úklidu hospodyňky. Pakliže chtějí ušetřit, by se asi měli naučit napouštět si vodu přímo do kbeličku a prát tam hadr a podobné pomůcky. Je to podobné, jako jsme, když jsme se bavili na začátku toho čištění zubů, musíme si uvědomit, že každým uvolněním ve své podstatě té pákové baterie nám za jednu minutu vyteče zhruba 20 litrů vody, takže zase v případě úklidu je to o tom, že si napustím nějakou nádobu, kbelík nebo něco jiného, vytřu, a je to ve své podstatě potom úspora v tom smyslu, že i při například praní potom těch špinavých hadrů používám opět zase nádobku a neumývám vlastně tyto mycí prostředky pod tekoucí vodou. Mm-hmm. Když si připomenu svoje denní činnosti v koupelně, už mi nenapadá nic, čím ušetřit. Možná bychom mohli zmínit teplo v koupelně. Teplo v koupelně zase. Je to o tom, jakým způsobem ta koupelna je vybavená. V okamžiku, kdy například máme koupelnu vybavenou i pračkou či sušičkou prádla, tak můžeme využívat i zbytkové teplo, které nám právě uvolňují tyto spotřebiče, buď pračka nebo sušička prádla. Není potom nutné tuto místnost přetápět nebo ji vytápět. Samozřejmostí už jsou termoventily na těch vytápěcích tělesech, například na tom klasickém žebříku, na kterém můžeme zároveň sušit i ručníky. Takže z hlediska spotřeby tepla je to skutečně zase o tom snažit se využít i to zbytkové teplo, které máme k dispozici například z jiných spotřebičů. Bavili jsme se o úklidu a o mytí na umývání například pod tekoucí vodou. Když se vrátíme tedy k vodovodním bateriím, tak tam také velkým rizikovým faktorem může být kapající kohoutek. To znamená, je potřeba také si prohlédnout vodovodní baterie a těsnění, zda skutečně těsní, protože pokud namontujeme například místo takové té klasické šroubovací pákovou baterie, tak už tím ušetříme 30% nákladu na vodu nebo 30% vody, a kapající kohoutek nás může stát například 40 litrů za týden, což se potom v součtu ročním už může v těch nákladech odrazit také řádově v 1000 korunách. Takže zase jeden z těch typů prohlédnout si skutečně, zda těsnění na vodovodních bateriích je v pořádku. Už jsme se o tom bavili i o vybavení kuchyní. Zase i v koupelně můžeme použít perlátory, například u sprchy. Dají se koupit už dnes hadice sprchové, které jsou osazené přímo tím perlátorem,
To znamená, namícháním, promícháním vody a vzduchu dokážeme ušetřit také zhruba 20 až 30 vody, už jenom tím, že je tam ten perlátor a směšuje nám de facto vodu se vzduchem. Pane Vácho, já vám děkuji za velmi zajímavé informace. Snad naše diváky budou inspirovat, až dnes večer si půjdou vyčistit zuby do koupelny. A já se budu těšit zase na další díl našeho Děkuji pořadu. Také. Naschledanou. Firma Bosch České Budějovice hledá pro přímý nástup montážní dělníky a seřizovače. Podmínkou je ochota práce ve směnném provozu, výuční list v technickém oboru a minimálně 2 roky praxe. Společnost nabízí stabilní prostředí, včetně nadprůměrného platového ohodnocení a vysokých směnových příplatků. Všechny benefity a výhody najdete na webových stránkách firmy. Využijte možnost pracovat pro firmu vyhlášenou jako nejlepší zaměstnavatel Jihočeského kraje. Ještě jednou pěkný den s jeho českou televizí. Do neděle se na českobudějovickém výstavišti koná Hobby a rybářský veletrh 2015. Tradiční výstava přináší inspiraci a nápady pro zahrádkáře, chovatele, rybáře, kutily a stavebníky. Pokud na Hobby vyrazíte v sobotu, pavilon Z bude patřit dni s časopisem Receptář a odpoledne vystoupí Pavlína Filipovská. A v areálu se můžete těšit také na rodeo show. Předvedou se nejlepší čeští i zahraniční jezdci. Příští pondělí 18. můžete vyrazit na den otevřených dveří Strakonického muzea od 9 do 16 hodin. Prostory muzea i unikátní technickou památku Hoslovický vodní mlýn máte v tento den možnost navštívit zdarma. Na obou místech vás čeká doprovodný program. Po 8 letech vyráží snad nejpopulárnější česká hudební skupina Kabát na turné pod širým nebem, v rámci kterého navštíví 10 měst u nás a 2 na Slovensku. V pondělí 25. května dorazí také do Českých Budějovic. Těšit se můžete na songy z nového alba i staré známé kusy. Turné zmapuje 25-letou existenci skupiny a určitě bude stát za to. Jihočeské muzeum vás zve na výstavu s názvem Poklady depoty obětiny. Uvidíte prezentaci nejzajímavějších typických obětin a pokladů jihočeského regionu z období starší doby bronzové až po novověk. Výstava potrvá od 14. května do 30. srpna. To byl pro dnešek poslední tip, kam vyrazit. Přeji vám hezký zbytek dne. Jihočeská televize hledá do svého týmu obchodního zástupce. Požadujeme příjemné a sebevědomé vystupování, prokazatelné obchodní zkušenosti, schopnost týmové práce a aktivní přístup. Své životopisy zasílejte e-mailem na adresu práce@jihočeskatelevize.cz. Více informací najdete na internetových stránkách Jihočeské televize. Nevíte, kam vyrazit s přáteli, rodinou, skupinou či obchodními partnery za zábavou? Přijďte k nám! U nás se můžete odreagovat, pobavit, vyřádit nebo si jen popovídat u kávy či drinku. Laser Arena Písek. Navštivte největší termální lázně v Německu, Johannesbad Bad Fissing, a nenechte si ujít 2. srpna fascinující ohňostroj a velkolepou laser show. Cipískoviště opět v Písku. O víkendu 15. až 17. května můžete se těšit na vernisáž pískových soch na téma husitství, na koncerty, programy pro děti, tvůrčí dílny i na dračí lodě. Více na www.cipiskoviště.cz.